Před 15 lety vznikl základ dnešních kryptoměn. Jednotlivec nebo skupina pod pseudonymem Satoshi Nakamoto zveřejnil dokument, ve kterém poprvé popsal mechanismus, na kterém fungují bitcoin a tisíce dalších virtuálních platidel. Vadili mu vlastnosti běžných bankovních transakcí, jako rychlost, poplatky, nedostatek transparentnosti a zároveň nedostatečná anonymita. První a dnes nejznámější kryptoměna Bitcoin tak ta, ten začal fungovat o dva měsíce později. Kryptoměnu tvůrci vybudovali na úplně nových principech. Zatímco běžné peníze jsou schromážděné v bankách, ať už fyzicky nebo jako hodnoty na účtech, stav kryptoměnových účtů je vedený ve společné účetní knize. Ta je k dispozici všem, kdo se připojí do její sítě. Při převodu se částka posílá přímo od jednoho uživatele k druhému. Transakce jsou navíc anonymní, nejsou s nimi spojeny žádné osobní údaje. Do sítě kryptoměn se může člověk zapojit dvojím způsobem. Běžný uživatel například bitcoin drží nebo s ním platí, takzvaný těžář pak soutěží s ostatními o možnost ověřovat transakce ve společné účetní knize. Právě ověřováním vznikají nové virtuální mince. A samostatnost a nezávislost celého systému, tak ta přináší kromě výhod taky určitá nebezpečí. Anonymní transakce se obtížně spojují například při kriminální činnosti. Anonymita může taky zjednodušit například obcházení mezinárodních sankcí uvalených na některé země, jako je třeba Irán nebo Rusko. Známé jsou taky internetové podvody, při kterých vyděrači žádají platby právě v kryptoměnách, aby nemuseli využívat oficiální bankovní systém. Víceť s publicistou Josefem Tětkem, který se dění kolem Bitcoinu dlouhodobě věnuje. Dobrý den vám přeji. Dobrý den. Tak kdo před těmi 15 lety potřeboval Bitcoin, obecně kryptoměnu? K čemu se to už tehdy jak si hodilo? Já si myslím, že Bitcoin potřeboval a potřebuje celý svět, protože ty dnešní státní peníze, jak poukazoval už Satoshi Nakamoto, jsou v mnoha ohledech nedostatečné. Za prvé, my nemáme možnost posílat peníze do mnoha zemí na světě, velká část světové populace je takzvaně unbanked, nemá přístup k bankovním účtům a tady to řeší Bitcoin, protože pro Bitcoin je zapotřebí mít vlastně jenom mobilní telefon a internetové připojení. Druhý důvod, proč potřebujeme Bitcoin je jako určitá ochrana proti státní měnové politice, jelikož státní peníze je možné vytvářet vlastně až do nekonečná, nemají žádný limit, zatímco Bitcoin má limit 21 milionů mincí a slouží tak pro čím dál tím větší počet lidí, jako určitá ochrana, určitý hedge proti inflační politice. Jak se právě hned zpočátku stavili vlády a centrální banky k takovéto měně? Zpočátku Bitcoin vlády ignorovaly, postupem času byly pokusy o to Bitcoin regulovat, zakázat, nejznámější pokusy asi z Číny v roce 2021, kdy čínská vláda zcela zakázala těžbu Bitcoinu. V Číně do té doby byla Čína největší vlastně největší těžař na světě a po roce 2021 se většina té těžby přesouvá do celého světa, například do Ameriky. Bitcoin to přežil, ačkoliv v jeden moment padla výpočetní síla zaměřená na těžení Bitcoinu až o 50%, takže Bitcoin dokáže přežít i zákazy tak mocných vlád, jako je Čína. Co se stalo právě, že od toho experimentu se to opravdu překlenulo až k něčemu, do čeho investují velké firmy, co si nakupují jednotlivci? Co se změnilo ve vnímání asi jednak tedy vlád, bank, ale taky jednotlivců? Změnily se asi hlavně dvě věci. Za prvé, že Bitcoin začal být důvěryhodnější, lidé si ověřili, že ten systém skutečně funguje, že nemá nějaký, nějakou kritickou chybu, proběhly halvingy, což je takový výkon měnové politiky Bitcoinu, že se skutečně blížíme pouze k těm 21 milionům mincím. A druhá věc, co se změnila, je, že lidé ztrácejí důvěru ve státní peníze a v to, že centrální banky mají věci ve svých rukou, protože dlouhou dobu centrální bankeři chtěli vyšší inflaci uklidňovali, že nemůže být až moc vysoká, že se trefíme akorát do těch inflačních cílů 2%. A během posledních let vidíme, že v České republice jsme měli inflaci až 20%, v Americe to bylo 8% a nedaří se stlačit inflaci zpátky na ty inflační cíle. O Bitcoinu se mluví jako o digitálním zlatu, proč ne třeba jako o dolaru nebo koruně nebo euru? Protože Bitcoin je v mnoha ohledech podobný penězům, se kterými jsme platili jako lidstvo po tisíce let. Je to zlato. Zlato má významnou vlastnost v tom, že je vzácné, že jeho vzácnost určuje vlastně příroda, nemůže ho nikdo jen tak vytvořit, ačkoliv pokusy o to byly různí alchymisté. A Bitcoin vrací peníze do k těm starým principům. To znamená principům, že nikdo nemá privilegium vytvářet peníze z ničeho. Každý se u, u ně musí ucházet nějakým férovým způsobem, buď to směňovat svoji práci a energii za peníze, a nebo jej těžit, což je velice náročné. Jsme říkali, co Bitcoin je i z vašeho pohledu teď aktuálně rok 2023, co taky není? Co Bitcoin není, no například bych zmínil, že není anonymní, to je častá mílka. Naopak Bitcoin je velice dobře analyzovatelný, protože na tom takzvaném blockchainu, databázi transakcí, veškeré údaje zůstávají navždy, takže důrazně varuji, neskoušejte s Bitcoinem provádět nějaké nelegální činnosti, protože existují analytické společnosti, které to prostě dohledají. Do dneška se zatýkají lidé, kteří obchodovali třeba na Silk Road, darknetovém tržišti, Dále bych řekl, že bitcoin není něco, čeho bychom se měli obávat. Bitcoin je podle mě evoluce peněz a to směrem, který potřebujeme. To znamená, kdo jsou lidé, kteří si bitcoin buď kupují pravidelně, drží ho nebo čekají na růzhodnoty? Jsou to investoři, spekulanti? Jsou to vlastně všechny tyto skupiny. Jsou to spekulanti, investoři, jsou to lidé, kteří si chtějí spořit do nestátních peněz. A, Hazardéři? Dost možná také, nicméně hazardéři spíše obchodují s takzvanými altcoiny, to znamená mincemi jinými než Bitcoin. Bitcoin je vlastně ten nejkonzervativnější tady v, tom, tady v té oblasti. Připomeňme, že o Bitcoinu a kryptoměnách se obecně a velmi intenzivně v těch mainstreamových médiích, včetně taky České televize, mluvilo před rokem nebo dvěma lety. Jeho hodnota tehdy vyrostla až na 60 tisíc dolarů za jeden Bitcoin. Teď je zhruba na polovině. V jaké fázi nadšení z kryptoměn nebo jejich všeobecného přijetí? Možná jsme teď aktuálně. Já se domnívám, že teďka jsme spíše na konci té fáze propadu toho medvědího trhu. V Americe se spekuluje hodně o přijetí spotových ETF, Exchange Traded Funds, což by mohlo přilákat velký přísun kapitálu z různých penzijních plánů. Vidíme velké náznaky toho, že vlastně jsme na počátku nového růstového trendu, nicméně tady ty predikce vždycky brát trošku s rezervou. Pokud jsou tam právě ty vzestupy a pády, tak na jakém principu to funguje jako vlastně oficiální měny? No, Bitcoin je oficiální měna v zemi Salvador, ve středo americké republice, nicméně Bitcoin funguje spíše jako taková, řekněme, digitální komodita, digitální celosvětové peníze, protože je obchodovaný 24 hodin denně po celém světě, opravdu k němu může přistoupit každý v Africe, na Kubě, v Jižní Americe a ta cena se prostě odvíjí od tlaků, poptávky a nabídky nálady na trhu. Do jaké míry by se Bitcoin mohl stát ekonomickou bublinou, která splaskne, na které vydělá jenom několik pár lidí a všichni ostatní vlastně potom? Myslím si, že po těch 15 letech, co Bitcoin funguje a viděli jsme už asi čtyři takové, řekněme, bubliny a následné splasknutí, tak můžeme říct, že krátkodobě. Existují různé maniachální nálady, kdy Bitcoin je vyhnán třeba na těch 69 000 dolarů. Dno toho posledního cyklu bylo nějakých 16 000 dolarů. Nicméně proto my, bitcoineři, říkáme DCA dollar cost averaging, to znamená spořit si do Bitcoinu průběžně, například každý týden či každý měsíc, tím se hezky zprůměruje ta. Průměrná cena a už v dnešní době, když je bitcoin za 34 000 dolarů, tak pokud člověk dělal tady ty průměrné měsíční nákupy, tak už je v plusu i od toho maximál, o toho cenového maxima. Kolik stál na začátku? Na začátku Bitcoin nestál nic. Mm -hmm. Na začátku neměl žádnou cenu a tu cenu neměl asi rok a půl. První cenu dostává Bitcoin někdy v polovině roku 2010. Mluvíme teď o Bitcoinu právě kvůli tomu výročí, které jsem zmiňovala. Jak se liší od ostatních kryptoměn? Liší se především tím, že má nejdelší historii, že nemá za sebou žádnou, žádného tvůrce, zakladatele. Ten Satoshi Nakamoto se vlastně odmlčel už někdy před 14 lety. A je decentralizovaný. To znamená, že na něj nemá žádná konkrétní skupina vliv, nemůže určovat, jak se dále bude vyvíjet. To je asi hlavní rozdíl, protože naprostá většina těch altcoinů je centralizovaná a tím pádem je manipulovatelná, je, dá se i zavřít. Tím, že té oblasti rozumíte, pohybujete se v ní také tak, jako že si střádáte, které možná z těch vytyčených funkcí Bitcoin po těch 15 letech skutečně plní. Proč pro vás je třeba jaksi vhodný Protože je skutečně tou obranou proti státní měnové politice. Do bitcoinu je možné si dlouhodobě spořit, pokud člověk má chladnou hlavu, průběžně si nakupuje nebo vydělává bitcoin, uchovává si ho ve své hardwareové peněžence, to znamená, všechno má pod vlastní kontrolou, tak skutečně během nějakých třech, čtyřech let, což je taková délka toho bitcoinového cyklu, toho tržního cyklu, tak začne být docela slušně v plusu. Připomíná publicista Josef Tětek, velmi pěkně vám děkuji za rozhovor, hezký den, nashledanou. Děkuji.